Firma Senkat udělala už docela velkou díru do světa na to, jak krátce existuje. A modelem Watauga si to jenom zvětšuje, tu díru. Je to velký, velmi poptávaný model, hlavně před Vánocem, a když nebyl dostupný, tak byl velmi poptávaný. Teď už asi je dostupný úplně všude, tak ta poptávka trošku poklesla. Tady vám ukážu balení. My ho teda ještě ani nemáme, v tuhle chvíli ho nemáme v nabídce samozřejmě, až uvidíte tohle video, tak už v té nabídce být musí. On totiž dodavatel ho do poslední chvíle neměl, pak ho měl, zase u něj nebyl popis ani fotky, jde to strašně rychle všechno. Připomínám, že firma Senkat patří pod Vinaj v Kampeny, podobně jako Civivi. Je to ještě trošku levnější produkce než Civivi. Ale kvalita se dá srovnat s pracování a v tomhle případě i v materiálově, protože tady máme D2, kuličkový ložiska, G10. Není na čem to v podstatě už ošidit a ušetřit. Tady je vidět i vyvložkování, který je odlehčený. Takový žebra tam jsou vidět, já nevím, jestli to uvidíte v jistým chvíli, možná vám to tam blejskne. Pokud ne, tak se omlouvám. Ještě při otevřeném noži to bude lepší. Já totiž do té kamery úplně nevidím, teda respektive do toho mobilu. Je tady Warncliffe. Gravitační otvírání přes button lock, podobně jako jsme si ukazovali u modelu Conspirator. Ale zároveň to funguje i fliprem bez toho button locku. Bez gravitace. Čistě tím pinknutím do flipru. Já teda bych volil spíš dřív představený Civivi Conspirator kvůli široký drop point čepeli, protože těch Warncliffů je poslední dobou nějak až moc. Asie nás zahltila tímhletím tvarem, který vychází trošku z těch santoku kuchyňáků, který jsem v oblibě měl a mám v oblibě dál, ale je něco jiného kuchyňský nůž a něco jiného je zavírací nůž. Takže srovnání, tady je teda Micarta a Nitro V, tohle je G10, taková ta trošku lacině působící struktura povrchová, že to mají tak jako, připomíná to, já nevím, ty nejlevnější nože. Nemám tohle rád, to je jak tesilky. Nepříjemný. Ono se to obrousí. Ta Micarta je vždycky příjemnější, ale to je výjimka zrovna u tohohle modelu, jinak by to taky asi byla podobná G10 v této cenové skupině. Takže v srovnání s Conspiratorem napřímo, ještě bychom tady měli mít nějaký V-Knife, který by byl cenově někde úplně jinde a materiálově přirozeně taky. Nemáme, musíme si vystačit s Wataugou a Conspiratorem. A s tím ta gravitační otvírání funguje stejně jako u toho Conspiratora. To je jeden z důvodů, proč je asi v takové oblibě a proč je na takový úspěch na Blade Show v minulém roce. A je tady samozřejmě i ten poměr cena výkon vzhledem k použitým materiálům a k tomu, že ten nůž je kvalitně vyrobený a bude vám sloužit, dokud ho nezničíte, a to při normálním použití by se stát nemělo.